Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na první části pozápasové tiskové konference. Vítám tu také hostujícího trenéra, pana Davida Vavrušku, který nejprve zhodnotí utkání a pak vám dáme prostor pro dotazy. Tak, já si obecně myslím, že jsme nesehráli špatné utkání v Liberci. Liberec byl favorit, těžký, já si myslím, že na šance jsme v tom utkání byli lepší. Já nemůžu říct, že by se mi naše hra nelíbila. Samozřejmě je to profi fotbal, hraje se na výsledek, ten výsledek pro nás není příznivý. Takže Liberec splnil úlohu favorita, nicméně si myslím, že jsme na ní byli dobře připraveni, nehráli jsme špatně. Rozdělil bych to utkání na tři části, takový na třetiny. V té první třetině si myslím, že se projevila naše příprava na Liberec. Hráli jsme dobře, vytvořili jsme si velký množství šancí, samozřejmě pokud toho soupeře tou šancí nedorazíte, nesvítíte branky, tak potom je, jako kdybyste neměli. Takže jsme nechali Liberec žít. V té druhé třetině se ukázala se naše slabost. Dostali jsme dvě branky, z toho obě jsme dostali vlastně ve chvíli, jsme byli v držení míče. To je věc, na které musím jakoby hodně zapracovat a tam se ukázala zkušenost Liberce, hlavně kvalita jeho v zakončení. A v té řešení té finální fáze, ten poslední třetina to byla vabank, to vypadalo, že tam jako nejsme na tom hřišti, ale to tak není, prostě samozřejmě bychom chtěli s tím utkání něco udělat, ale samozřejmě už některé útoky jsme potom vedli trošku naivně a soupeř chodil do přečíslení, nevyužil z toho nic, nebyl trpělivý na tu finální fázi, takže to dopadlo nakonec takhle, my jsme si to utkání prostě těma golama špatně připravili a pak jsme ho měli, to už je pozdě. Tak, díky za hodnocení, prostor pro dotazy. Pavel Janega zahájí. Jak jste si neužil návrat do Liberce? Neřeším to prostě. Jakoby já musím říct, že jsem se ani nějak špatně necítil. Já jsem se byl hodně soustředěn, koncentrovaný, protože aby jsme s Libercem prostě mohli sehrát tuhle tu partii, tak na to byla opravdu velká příprava. A já jsem byl poměrně hodně soustředěný, protože tam, abych si všiml, jestli nám to funguje nebo ne, kde nám případně propadáme, takže opravdu tohleto utkání chtělo velký soustředění. Takže musím říct, že nevím vůbec, jakoby, že teď tady pozoruju akorát známý tváře, vidím, jsem rád, že jste všichni zdraví. Je to v pohodě a teď mi to doklaplo, ale jinak ne, já jsem v tom utkání jako soustředěný, takže jsem to neřešil. Prosím. Jaké vidí se vám podařilo trefit cesta o Liberce? To asi není jednoduché v této chvíli i tak nějak předpovědět. Samozřejmě jsem netrefil sestavu Liberce, ale jako já teď to říkám pokaždý, my netrefujeme sestavy soupeře. Jako ty sestavy soupeře moc nezajímají, mě zajímá prostě to, my jsme se vydali na nějakou cestu a zajímá mě prostě, jak ta cesta pokračuje. A mě prostě z 80% opravdu zajímá to, co předvádí moje mužstvo a jestli ty hráči si na určitý věci zvykají a jaký způsob, jaký mají prostě herní projev, takže to je pro mě opravdu důležitější. Nicméně založení útoku a vedení útoku má to mužstvo stejné, ať hraje kdokoliv. To znamená, to mužstvo má určitou šablonu, má nějaký styl a to nebudete měnit, když vystřídáte tři hráče. Že? Tak. Vy jste mluvil o přípravě, tak souviselo to s tím, že jste hodně obsazovali obráncem, že Liberec že rozehrává přes stopery, ale vy jste jim to prakticky nedovolili. Samozřejmě, byla to normální taktická varianta, kdy jsme vlastně Liberci chtěli sebrat jeho založení útoku, což se povedlo, takže to tam nebylo. Jo, to, že prostě jako propadnete někde, uděláte jinou chybu, tak prostě to je, není to dogma, prostě samozřejmě to založení útoku je jedna věc a to, jak se tým ústav potom nebo jakýmkoliv ústav chová při ztrátě balonu nebo jak je zodpovědný a kde udělá jakou chybu, fotbal je o chybách, prostě my jsme udělali, zaplatili jsme na to. Tak Pavel Janega už se tam dlouho hlásil. Zmínil, že ty goly padly ve vašem držení míče a před tím prvním golem se zdálo, že projekt byl podražen do toho. Nevím. Já opravdu nevím, víte, že tyhle ty věci nekomentuju, ani prostě se to stalo, jo, a my máme připravení na všechno. Jo, my nemůžeme prostě postavit náš fotbal na to, jestli nám někdo pískne někde faul nebo ne, to nejde. A na to máme být prostě připravený a i ten útok má být prostě takovým způsobem vedený a máme se v něm chovat tak, aby se tahle věc prostě nestala. To je zodpovědnost. Další dotazy. Prosím. Čím si vysvětlujete, že jste poprvé neskórovali v sezóně? Dneska nám prostě odešla kvalita, no. Odešla nám kvalita v zakončení a tak těch šancí bylo dost. Jako já bych byl zklamanější, kdyby ty šance nebyly. To bych byl zklamaný opravdu, kdyby jsme tady opravdu prodali 2-0 a my jsme nevytvořili si žádnou šanci, to by mi vadilo. Jo.
Já prostě tohle to beru jako další poučení na té cestě, kterou děláme. A odešla nám prostě dneska kvalita, neměli jsme kvalitu v zakončení, trpělivost a neřešili jsme ty situace správně. Ještě nějaký dotaz? Pokud není, tak přenecháme slovo domácím. Děkuji, Oskar.